Čau, čau všichni, už jsme v éteru asi. Čau všichni, zdravíme z vrcholu Sigíria, je to tady nějaká pevnost, je to strašně vysoko, je to asi 30 stupňů, ale přežili jsme to. Jsme teda strašně spocený, úplně 200 metrů převýšení po krásných točitých schodech kolem skály. Tak čau, čau. Čau.